Zdravím vás u mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dneska to bude skutečně nabité, takže možná, že budu mluvit rychleji, abych se vešel do nějakého rozumného času. O čem budu mluvit? Kauza hlubuček, nějaké podivné rozhodnutí výboru Evropského parlamentu kolem energetiky, jestli se tleskalo, netleskalo při projevu Zelenského v našem parlamentu a další témata. Potom z politické hyperkorektnosti to bude tentokrát o mužích, a jejich politická nekorektnost. A pokud jde o ochranu spotřebitele, tak to bude novela zákona o ochraně spotřebitele. Samozřejmě další věci, obrázky, fotky, eh, jdeme na to. Ale než se do toho pustíme, tak jedno upřesnění z minulého dílu. Já jsem vám minule sliboval, že ten minulý čtvrtek budu mít první písemnou interpelaci. Já ji neměl, protože se zjistilo, že tam jsou nějaké lhuty. Takže byť už já jsem myslel, že na té schůzi budu mít tu první písemnou interpelaci na premiéra ohledně cenzury na sociálních sítích, tak bohužel o nějaké dva dny se to minulo, takže já to budu mít až na té příští schůzi. Takže proto o tom dnes hovořit nebudu. Tak tolik na vysvětlení a teď jdeme do 25. dílu. Tak a začneme takovým, já bych řekl, netématem, doslova netématem. Minulý týden promluvil k našemu parlamentu poslanecké sněmovně i senátu ukrajinský prezident Zelensky. Já jsem tam nebyl, byl jsem omluven, měl jsem mimochodem jednání s předsedou Národní rady osob se zdravotním postižením Václavem Krásou ohledně nějaké legislativy, která se týká handicapovaných. Ale byl tam projev. A já jsem pak zaznamenal dva extrémy, mě, mě vůbec nenapadlo, že z tohohle netématu se stane jakoby téma. Tak a šlo o co? O to, jestli se správně a freneticky tleskalo ve stoje. Tak tady vidíte Šimon Heller, poslanec, píše Projev Zelenský sklidil v parlamentu potlesk ve stoje všech s výjimkou pro ruské páté kolony SPD okupanty vyhnat to je příklad takových fotek s tím, jak poslanci SPD sedí a netleskají, tak tam bylo víc. Já jsem vybral tuto od pana kolegy Hellera, který si prostě postěžoval, že je potřeba stát a freneticky tleskat. Na druhé straně, aby byl fair, tak mi na Facebooku psali lidé, tady máte dva příklady, ale zase toho bylo hodně, doufám, že jste netleskal tomu komediantovi, jinak vám fandím. Jiný Tomáš Petr, tleskal jste Zelenskému a tak dále. Já jsem napsal, že jsem tam nebyl, takže když bych tam byl, nevím, jestli bych stál a Tleskal, určitě bych Tleskal, jestli bych u toho stál, seděl. Já fakt nevím, nebudu se tím zabývat, co by bylo, kdyby mě to přijde prostě neuvěřitelné, že už dneska pak řešíme a pozorujeme kdo tleská, kdo třeba tleská málo, měl by tleskat jakoby víc nebo díl, kdo u toho se ne, ne, netváří nadšeně, kdo se u toho tváří, že tleská z povinnosti, jako kde tohle skončí. Ale to musím říct na obou dvou stranách. Jední, kteří pozorují, kdo jak tleská, a druzí, kteří říkají, doufám, že jste netleskali, abyste mě zklamali. Jo? Mě, mě tyhle extrémy fakt jako vadí. Prostě tam promluvil prezident Ukrajiny, je, je dobré tomu dát nějakou reakci a tím by to mělo skončit. Jdeme dál, skončíme netématem a jdeme naopak na velké téma. No a to velké téma se týká našich peněženek. Proč Evropská unie, respektive dva klíčové výbory Evropského parlamentu, zase zazářily? Tak, tyto dva výbory totiž odmítly dočasné označení jádra a plynů za ekologicky čisté zdroje energie. Jsou to poslanci z výborů nebo výbory. Pro hospodářství a životní prostředí, kteří schválili usnesení, které má zablokovat přijetí tzv. taxonomie, toto to, to slovo dost často slyšíme teďka v poslední době, podporované většinou členských zemí, včetně Česka. Konečně slovo bude mít nakonec červencové plénum Evropského parlamentu, tak já doufám, že to vemou zpátky. To je za mě úplně neuvěřitelné. Takže my zrušíme uhlí, chceme se rozvázat, vyvázat ze závislosti na plynu na, na, Rusku a do toho si ještě spochybníme jádro. Takže já jsem si tady pro vás připravil, opět už jsem to tady měl jednou, opakování matka moudrosti, jak my jsme na tom s celkovou výrobou elektřiny v Česku za rok 2021. Tak, teď to přeze mě přeleze, abyste to viděli úplně důkladně. Jo, ten graf. Takže ty první tři řádky jsou vlastně ty tři věci, které tady permanentně někdo spochybňuje. Jaderné elektrárny, hnědé uhlí, plynové zdroje. Pak je velký odskok a pak teprve vodní elektrárny, soláry, biomasa a tak dále a tak dále. Z toho so je patrný, že prostě bez těch prvních tří řádků nemáme šanci, bez těch prvních tří sloupců nemáme šanci, nemáme vůbec šanci tady nějak energeticky fungovat. To jako není možný všechny tři zrušit. Je možný dokonce, já si skoro říkám, že není možný zrušit tu jednu z ničeho nic, že to, ten náběh musí být velmi, velmi pomalý a postupně, a to se nebavíme jenom o domácnosti, bavíme se o českém průmyslu, který je třeba závislý na tom ruském plynu a, a když by přestal proudit, tak tak český průmysl je v pytli doslova. To, to pak by znamenalo větší nárůst nezaměstnanosti a tak dále a tak dále. Tak tady to krásně vidíte. To je prostě neuvěřitelné. A to se ještě nebavím o elektromobilitě. v momentě, kdy ty auta se spalovacími spalovací motory nahradí elektromobility, elektromobilita, elektrická auta, no tak někde si musíte to elektrické auto nabít. Kde? Takže tam ten, jakoby, ten tlak na ještě větší čerpání elektřiny, to znamená výrobu elektřiny, bude ještě větší. To je prostě neuvěřitelné. Tak, jdeme dál. Policejní zákrok na magistrátu těch článků vylezlo desítky, možná stovky. Vybral jsem tenhle ten seznam zpráv, jeden z prvních. Co bych tomu řekl? My jsme měli takový divoký průběh zastupitelstva, který trval asi 20 hodin, z toho docela velkou část právě zabrala ta kauza už bývalého náměstka Petra Hlubučka. Tam je zajímavá role primátora, který o té věci Věděl evidentně, stejně tak jako náměstek pro dopravu Adam Scheinher, minimálně z toho důvodu, že my jsme opakovaně chtěli probírat téma dopravního podniku na zastupitelstvu. Opakovaně to prezentovala i na radě města Hanna Kordova-Marvanová, radní, to znamená ne opoziční politik, ale člen rady. Oni to vždycky zametli pod koberec. Nebylo to, když takhle se na to vzpomínám, nebylo to tak dáno ani tím, jak teďka říká pan náměstek Adam Scheinher, že to chtěla policie, protože on podal trestní oznámení. Ale z toho, jak jsem to navnímal a teďka i zpětně, když se na to dívám, no tak to bylo přece jednoznačně dáno tím, že oni nechtěli rozbít tu koalici. Oni prostě nechtěli odvolávat třeba členy dozorčí rady dopravního podniku. Nechtěli. Protože by tím rozkývali tu koalici, protože ty by jim zase odvolali e, jejich členy dozorčí rady zase tam nebo někde jinde. To znamená, za mě ten, to, že se udržel ten stav, jaký je teďka, není kvůli tomu, aby se spolupracovalo s policií, ale proto, aby ta koalice byla zachována. Jenom podle mě nikdo nečekal, že to takhle vyústí. Co bylo zajímavé, k čemu bych se ještě vrátil, je, že byla hned na tom zastupitelstvu zvolena do rady na tu pozici náměstka, Z náměstkyně Jana Plamínková, zastan. Tak a tam už tam bylo vidět, že oni opravdu mají nulovou sebereflexi, nulovou. Protože já jsem tam požadoval opakovaně aspoň to, aby to mělo nějakou štábní kulturu. To znamená, zastupitelstvo vezme na vědomí rezignaci Petra Hlubučka, pak se probere ta kauza a pak se tam dovolí Jana Plamínková. Má to logiku, ne? Oni ne, protože Jana Plamínková byla v nemocnici, přijela z nemocnice, tak to chtěli mít rychle, tak to jako předřadili. Takže nejdřív jsme zvolili, já jsem teda pro, pro ní nehlasoval, Janu Plamínkovou, potom jsme si, jsme vzali na vědomí rezignaci Petra Hlubučka a pak teprve ten zbytek. Úplně opačně, prostě nepochopitelně, nerozumím té snaze, tři měsíce před volbama, tam za každou cenu mít nějakého člověka, myslím si, že by rada o deseti členech klidně mohla, klidně mohla fungovat. Mimochodem, Hanna Kodvá Marmanová o tom, co se tam děje a co jí vlastně vedlo k tomu, že opustí stan a nebude za ně kandidovat, psala přece v dopise Vítovi Rakušanovi, předsedovi stanu, už před nějakým časem. Co mě překvapilo, jsem se rozděl teda v médiích, že ona to předsedovi stanu říkala už před několika lety. Takže ona tam prostě narážela na takovou bariéru, která teďka prostě teďka se rozpadla ta bariéra. Já tady ještě chci nabídnout jeden zajímavý moment, a to je jak se na tu věc, která opravdu z hlediska korupce, a toho, jak to fungovalo, a co se teďka teprve ještě ukazuje. Tak jak se, na to, jak se k tomu dívá, jak se na to dívá milion chvilek, jo? kteří jsou tady ty ochránci té demokracie. Tak no, nijak. oni se k tomu nevyjadřovali vůbec. A já jsem měl tady jakoby připravený větu o tom, že je to krásný dvojí metr. Že oni upozorňují jenom na to, co dělá špatně hnutí. Ano, nebo no jejich politici tady to nechají být. Nicméně férově musím říct, že v neděli v 19 hodin, když jsem si to ověřoval na Twitteru, jestli se k tomu vyjadřují, protože oni tam měli korespondenční volbu, manželství pro všechny, korespondenční volbu, korespondenční volbu, manželství pro všechny, jo, takhle asi v tomhle tom pořadí. Ale v neděli v 19 hodin tam opravdu teda přidali nějaké tweety k této kauze, těch tweetů tam bylo 9, oni to, tu zprávu rozdělili na 9 jako částí, to tady musím férově říct, tedy v neděli, jo? ve středu byla ta kauza, v neděli se k tomu vyjádřili, OK, dobře, takže bych, já bych skoro tady ani o tom nemluvil. Pokud ale, pokud nenastala zase ta situace, že z těch devíti tweetů se tři věnovali Andrej Babišovi. Takže my tady máme kauzu Hlubuček, kauza Stan a tři tweety z devíti milion chvilek opět věnovalo Andrej Babišovi, aby to tak jako rozmělnili, relativizovali. Z toho platí taková ta zásada, když se řeší kauza Babiš, tak je potřeba řešit kauzu Babiš a ničím ji nerozmělňovat, nerelativizovat nedělat úhybné manévry. Jo? Když se řeší kauza někoho jiného, tak se to zase tak jakoby nenápadně zase stočí zpátky na hnutí ano a na babiše. Jo? Takže takhle to nějakým způsobem funguje. Jednu zajímavou eh, informaci vám tady ještě dám a tím bych se rozloučil pro tuto chvíli eh, z tohoto tématu, ke kterému se určitě vrátím, je, že jsem před časem, před eh, několika měsíci se bavil s docela významným Představitelem hnutí Stán. Já jsem se ho právě na to hlubučka, protože on to tak jako prosakovalo informace o něm, taková ta chodební politika, znáte to, jestliže jsou, že jsou docela jako dobrodruzi, že ho mají na třetím místě. A ten dotyčný politik mi řekl, že z třetího místa se lépe škrtá, než kdyby byl lídr. On měl dokonce ambice být lídrem stanu v Praze do komunálních voleb. To znamená, že víceméně si troufám říct, že i v tom stanu se vědělo, že se kolem něho něco děje, protože z třetího místa se lépe škrtá, což je pravda, než když se škrtne lídr. Poslední téma z těchto aktualit, vidíte, že toho je hodně, je veřejná volba členů Rady České televize. Představte si, je to úplně neskutečné. Já jsem doposud myslel, že že je úzus, který je nepřekročitelný, že o personálích se v Poslanecké sněmovně volí tajně. Takhle to prostě bylo za všech vlád. A to je jedno, jestli to je do dozorčí rady, nevím, VZP, nebo, nebo do mediálních rad. Jo, a bylo to za vlád ČSSD, ODS, Hnutí ANO a tak dále. Představte si, poprvé se do Rady České televize volilo veřejně veřejně. To samo o sobě je, je, dvojí metr, protože normální demokrat by měl být na poplach. Že prostě veřejně to není možné jakoby, o personálích. To prostě to je nějaký zvyk, nějaká jakoby, věc. E, a najednou se volí veřejně a ten mainstream říká, jo, v pořádku, aspoň vidíme, jak politici hlasují, jaké jsou jejich priority. Najednou to nevadí. Dvojí metr? Představte si, že by veřejnou volbu zavedlo hnutí ano. No tak by se, nemají pod kontrolu svoje, e, p, svoje poslance, chtějí, chtějí vlastně to řídit ze svých sekretariátů, řídí to celý jako babiš a podobně. Jo? Teďka vlastně ticho po pěštině, ono to i zapadlo. E, tak, tak já jsem tady si pro vás připravil krásný e, print screen e, té tabule, jak, tam, e, jak se tam hlasuje. E, návrh na volbu člena Rady České televize a teď tam vidíte 99 přítomných, 99 pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl e, proti. My a SPD jsme opustili na protest sál, vůbec jsme tam nebyli, nechtěli jsme se této šaškárny účastnit. Tady to vidíte, to je 100% podporu má příslušný radní, e, který, který se týkal tohle z toho hlasování. Tak e, jestli tohle není dvojí metr, jestli tohle není blázinec, kde ta pětikolice si už tak nevěří, že musí dát veřejnou volbu, protože si navzájem nevěří. A ti předsedové klubu nejsou schopni se svými poslanci domluvit, takže to radši dají na veřejnou volbu. Což třeba ODS vždycky odmítala. A férové musím říct, že Piráti to vždycky navrhovali. Ty jsou konzistentní, byť já s tím nesouhlasím. Ale tohle to za mě je, je neuvěřitelné. Tak, a jdeme dál. A v této rubrice nemohu mluvit o ničem jiném, než o změně zákona o ochraně spotřebitele a občanského zákonníku kde jsme probírali tuto tématiku v prvním čtení minulý týden. Já jsem zpravodaj, já jsem vám tady o tom hovořil, o tom prodloužení odstoupení od smlouvy z, ze 14. do na 30, konec těch smluv po telefonu a tak dále. Já se k tomu dostanu. Takže teď to bylo na řadě v prvním čtení, já jsem zpravodaj, takže stejně tak, jako jsem provedl poslance, tak se pokusím to tady ve stručnosti vysvětlit i vám s tím, že já to beru, já jsem to vysvětloval jako o světu, protože to je nekonfliktní zákon. Nekonfliktní zákon, není kontroverzní. Tam to je opozice, koalice, tam prostě všichni to podpoří. Tak je otázka, kolik prostoru to v médiích zabere. Takže já jsem říkal a poprosil jsem i ministerstvo průmyslu, aby připravilo takový muster, takový obrázek, takovou infografiku, kde by jasně ukázalo všechny ty změny, aby spotřebitelé věděli, co se v jejich prospěch mění. Protože když to vědět nebudou, tak my tady můžeme přijímat jako cokoliv, ale je to úplně k ničemu, protože oni nevědí, v čem se ty jejich práva zvětšily, nemůžou to vyžadovat a tak dále. Tak, takže stručně budu se k tomu vracet. Tam se změní dva zákony, zákon o ochraně spotřebitele a a občanský zákonník. Tak u zákona o ochraně spotřebitele se ta norma věnuje dvojí kvalitě potravin, ochraně spotřebitele v online prostředí, tam jde například, například o, to, o zákaz falešných recenzí, tam je otázka praxe, jak to bude fungovat. Snadnější přístup k těch spotřebitelů, kteří se stanou obětí k Obětí nekalých praktik ke, ke svým právům. Tam se zvětšují jejich práva obrany. Já, já se k tomu budu postupně vracet v těch jednotlivých dílech, aby to mělo nějakou hloubku a nějaký eh, smysl. Eh, je tam ochrana proti umělému navyšování cen při slevových akcích. O tom já jsem tady hovořil, že u slev eh, je potřeba uvádět nejnižší cenu toho výrobku za posledních 30 dnů. Jo, to jsou takový ty, že minus 80 cena. Jo, ale vy nevíte, jestli se to někdy prodávalo za tu, za, tu cenu, za tu, cenu, původní. Je tam zpřesnění reklamace a podobně. Druhá část se věnuje novele občanského zákonníku, mění občanský zákonník, takže on to jde by taková rozdvojka, a tam se právě prodlužuje právo na odstoupení od smlouvy ze 14 na 30 dnů. Smlouva po telefonu musí být vždycky podtržena e, nějakým písemným potvrzením. To jsem říkal, to je nad rámec té transpozice. Povinnost dodat zboží do 30 dnů, to je taky docela problém, s kterým e, bojují někteří spotřebitelé. Převrácené důkazní přeměnu, kde ten spotřebitel oproti stávající úpravě ve výhodnější pozici, kdy když uplatňuje tu reklamaci, protože po dobu jednoho roku musí to být naopak prodávající, který dá důkazy, že ten výrobek nenese nějakou vadu. Dneska to bylo jenom 6 měsíců. Uplatnění, reklamace a tak dále a tak dále. Těch věcí je tam víc, já vás tím budu provázet. Jedna taková pikantnost, která se kolem toho odehrála, já vám ji tady sdělím, je, že po té, co já jsem provedl ještě detailněji, tady jsem to trochu osekal, protože máme další témata, poslance jako zpravodaj a zároveň jsem to prostě obohatil o, o ty věci, jako, když jde o osvětu, tak se tam do mě pustil poslanec 109 Kučera, který prostě mě napadl, že to není zpravodajská zpráva. Já jsem na něj koukal jak z jara, Dokonce se mě tam zastal ministr spravodlnosti Petr Blaže, eh, Pavel Blažek. Pardon. A eh, já jsem to vůbec jako nechápal, protože právě to, že člověk je na to připraven, a jenom tam já nečtu tupě spravodajskou eh, nebo důvodovou zprávu, ale krásně to rozčlením, rozdělím to, ty věci, aby to bylo srozumitelné, tak jsem to nechápal, no a pak jsem to pochopil. Protože totiž předtím byl nějaký bod, já tam nebyl, v poslanecké sněmovně, tam byl nějaký bod, kde poslanec TOP 09 byl zpravodaj, ona to zapomněl nebo to nevěděl a na mikrofon řekl, že ten zákon všichni znají, takže on to ani nemusí rekapitulovat. Na naši poslanci vystoupili na mikrofon, že takhle nemůže se chovat zpravodaj. On se nakonec omluvil, já tady nebudu jmenovat, že to není podstatné, on se nakonec omluvil a tím to skončilo. Ale tady v poslanci Kučerovi z TOP 09 to nějak jako bublalo, tak při první příležitosti to dal sežrat a první příležitost jsem byl já. Takže mi za to, že jsem tam v 15 nebo v 18 minutách vysvětlil ty vnitřnosti eh, tohohle z toho, eh, což je pro tu ochranu spotřebitele hrozně důležité, tak jsem za to ještě dostal vynadáno. Vidíte, i, i tohle to člověk prožívá v poslanecké sněmovně, přitom by měl pocit, že když je připraven a, a snaží se to, těm poslancům, ale vlastně přes ty poslance i veřejnosti a médiím vysvětlit, takže by měl dostat jako ocenění. No a tady to je opačně. Tak takový je život poslance. Vypadá to, a nehledejme v tom jako logiku, že o mužích se může psát vlastně cokoliv. Teď si představte, kdyby se to psalo o ženách. Třeba, že neumí řídit auto, parkovat, Ženy jsou fyzicky zdatné a tak dále. Co by se dělo? No, na co narážím? Narážím třeba tady na tento článek, který mi poslal jeden z diváků. Otec na mateřské, naprostá hloupost. Nemůže to zvládnout, říká pedagog. Vidíte, to je zajímavé. Tak toho, z toho mít opačně vůči ženám, tak to by, byl, to by byla revoluce, že? Ale vůči, vůči mužům to tak být může. A teď já neřeším, jestli to je pravda nebo ne. Samozřejmě, že žena na materské, máma, matka, tak asi to má úplně jinou kvalitu, než když je otec. To já fakt jakoby nespochybnuju. Já jenom tady narážím na to slovíčkaření, na tu někdy až absurdní obranu všeho a všech. A když už to teda je, tak ať je to opravdu všech, ale i mužů. Ale abych teďka vlastně a teď já jsem férově spochybnil sám sebe, ale zároveň tím nasvítil na absurdnost téhle politické korektnosti, kde tady ten muž, a mimochodem se říká, tak ženy taky chtějí chodit do práce, proč by ten muž nemohl být doma s tím dítětem, a to je někdo říká jako muž na materské ani bomilem. Ale dobře, abych to spochybnil, tak mám tady pro vás rovnou, jak se to krásně sešlo, druhý článek. A ten je zase opačně. Ten se mužů zastává. Za mě úplně nesmyslně. Hostínský dostal pokutu za diskriminaci mužů. Víte za co? Dokonce 20 tisícovou pokutu od státního úřadu inspekce práce. Protože měl inzerát, vyvěsil v té restauraci in, inzerát, že přijme účtující servírku. Tak jasně, chce tam servírku. Proč by nechtěli? to jeho podnik, tak tam chce servírku. Mohl tam třeba říct, že tam chce čišníka. Tak je, to, tak je to, zase bůž, no nevím. A inspektorát mu napařil tu pokutu za diskriminaci, protože opomněl v inzerátu muže. Takže on měl napsat účtující servírku, číšníka asi měl napsat jako muže. Jako to už fakt jako jsme se za, jako zblá... na co se tady hrajeme? Co to je? Jako... Takže my, my se budeme tvářit, my se budeme přetvařovat, že hájíme absolutní rovnost, a podnikatelé se budou přetvařovat, že to tak jako ctí. Co bude výsledek této přetvářky? Výsledek bude, že příště on tam dá servírku, muže, žena, muž, obě dvě varianty a stejně vybere servírku. Takže všichni si na všechno budeme hrát a pak budeme spokojení. Já jako tohle to je šílený. No a v rubrice dvojí metr jakkoliv celý díl je o dvojím metru, tak do této rubriky jsem si vybral účast politiků v nedělních diskusních pořadech. V nedělní partii byl sám premiér Petr Fiala, v otázkách Václava Moravce byl sám minister vnitra Vít Rakušan. Já, protože u soukromé televize s tím, že má nějakou prostě strategii a nějakou komunikaci a já do toho nechci mluvit, tak se budu věnovat zejména tedy hlavně těm otázkám Václava Moravce. No a já jsem to i na Twitteru prostě pojmenoval, že to je krásný dvojí metr. A proto tady o něm mluvím. Protože když tam byl politik ano sám, tak se všichni rozčilovali, že se bojí oponenta. A je tam sám. A teďka, když je tam sám Vítra Kušán, navíc, zase jde o kontext, to víte, že já zdůraznuju, v kontextu té kauzy, která hýbe celým, celou politickou scénou, rezignoval minister školství a podobně, takže to není jenom komunální politika, to přesahuje do celostátu, tak v týdnu, kdy tady je největší kauza široko daleko, tak je tam pozván politik, předseda strany, kde ta kauza probublala, propukla bez oponenta. A najednou je to v pořádku. Tak to samo o sobě je dvojí metr, já jsem to napsal, a tím bych se normálně s touto rubrikou tady s váma rozloučil. Tak. Ale ono, jak to žije, ten dvojí metr, a já jsem za to rád a já vám za to děkuju, tak na tom Twitteru to žilo dál svým životem, takže už je to, to je jako dvojitý dvojí metr. Nebo, by, nebo někdo by napsal dvojí kilometr už skoro. Proč? Protože jsem zaznamenal dva důvody, proč tomu tak je a ty mi přijdou sami o sobě fakt jako pikantní, že je sem musím dát a rozkošatit tohleto. Ten první je, že mi tam vyčítali, proč jsem se nerozčiloval, když tam byl ten Andrej Babiš sám. Tak, a to je krásně je to nepochopení. Takže je to tak, že vždycky se člověk rozčiluje ve vztahu ke konkurenci. Takže když tam byl Andrej Babiš sám, tak se rozčilovala opozice. Proč tam jde premiér bez oponenta. Jo, mimochodem, jak je rozdíl, že on je premiér a tady je to minister vnitra, jo? Teda u premiéra to člověk nějak ctí, premiér, prezident a podobně. Ale jako samostatný minister to je... Ta... Ale to je odbočka, to já nebudu v ní dopich, jako, jo? To já jsem velkorysost sama, jo? Takže, takže, pozor. Takže Andrej Babiš tam jde sám a kritizuje to opozice. Logicky. Vítra Kušan jde tam sám a kritizuje to opět opozice. V tomto případě třeba já, ale oni to kritizovali i moji kolegové. Je to logický. Chtít jako argument po mně, abych se stejně takhle ptal a kritizoval samostatnou účast Andreje Babiše, je jako chtít po současných politicích stanu, aby kritizovali samostatnou účast Víta Kušana. A to přece nikdo nechtěl. Je přece logický, že já kritizuju, když tam oponent je sám, konkurent, bez oponenta, stejně tak, jako já respektuju, že se eh, opozice rozčilovala, že tam byl Andrej Babiš sám. Tak se to respektuju, respektuji, já jim za to nevynadám. Ale já tady dostávám vynadáno, že stejně tak, jako jsem se vymezil vůči tomu, že tam byl sám Vít Rakuša, tak jsem se měl vymezit, když tam byl sám Andrej Babiš. A to je nesmysl, nelogičnost. Ten druhý argument, a ten je teda fakt jako výživnej, to jsem si tady pro vás připravil, podívejte se. Takhle tam běžela nějaká debata a Marek Rineš napsal. Protože tehdy to byla podmínka účasti vašeho pána, vidíte, už jsou takové urážky, ne vašeho předsedy, vašeho pána, jako bych měl pána, jo? ale to, to, beru stranou, to už jsem si na to zvykl. Teď to bylo dramaturgické rozhodnutí. Na dvojí metr vy jste specialista. To jsem, pane Marku, to já jsem specialista na dvojí metr, protože já vám to vysvětlím. Jednak ten pán mi nebyl schopen doložit, že to tak je. Budíš důkazem, že ten další tweet je, on označil uh, Václav Moravce, a ptal se ho, jak to tedy bylo. Takže on nejdřív argumentuje a pak se teda ptá, ale dobře. Takže nevíme, jak to bylo, ono je to těžko jako dokazatelný, jo? Ale teď pozor, kdyby to tak bylo, kdyby to tak bylo, tak je to přece ještě horší. Protože v té chvíli vlastně by z toho plynulo, že Česká televize nikdy nechtěla tam mít Andrej Babiše sama a byla, byl tam on sám jenom, když si to dal jako podmínku. Zatímco u Víta Rakušana s tím přišla ta česká televize dramaturgickým rozhodnutím sama proaktivně. Takže vlastně tomu politikovi jakoby vyšla vstříc. No takže kdyby to takhle bylo, tak si myslím, že to je ještě horší ten dvojí metr, než to, jak jsem to popisoval na začátku, to byl takový vlastní gol tady Marka Rineše. protože jakoby říct je, u jednoho je to podmínka, jinak tam nepůjde, ale u druhého je to dramaturgické rozhodnutí té televize. No, tak to pak je samozřejmě je jasný vám. Co je druhá otázka. Proč teda to dramaturgické rozhodnutí takovýhle padlo, když by to tady si zasloužilo oponenta. A proč na, naopak dramaturgické rozhodnutí o tom, že by tam byl předtím tím sám, nepadlo. Takže to si myslím, že by bylo, by bylo pro ně ještě horší. Takže tohle je takový rozvítý dvojí metr, pokud jde o účast politiků v televizních debatách. A jsme konečně u závěru. Zajímavé komentáře na sociálních sítích. Tak, mám tady pro vás takovou jednu úsměvnou. Je to print screen z Avíza oslav 30. výročí vzniku městské policie hlavního města Prahy, kde tiskový mluvčí magistrátu omlouval avizovanou účast náměstka primátora Petra Hlubučka. Bylo to totiž ve stejný den, kdy Kdysi pro Petra Hlubučka přišla policie. Takže potom o, oni vydali tuto zprávu, že on se samozřejmě logicky nemůže účastnit oslav e, městské policie a jejich 30 let. Tak to mě přišlo taková jako zajímavost. E, to hlavní, co mám pro vás, je tweet e, Danuše Nerudové, který mě e, nenechal v klidu. Ona píše, na inflaci zadělala minulá vláda neuváženým rozhazováním peněz pod rouškou Covidu. Proto jsme, se, proto jsme na tom skoro nejhůř v Evropské unii. Když se k tomu přičte válečná inflace, máme o něch 16% a proto současná vláda musí pomáhat cíleně, nikoli v plošně, aby inflační spirálu neroztáčela dál. Je, to je prostě za mě neuvěřitelný, plný různých floskulí, zkratek obecnosti, obecnosti. Já chci od Danuše Nerudové a od podobných eh, projevů tohoto typu, ať konkrétně řeknou, v čem? V čem bylo to neuvážené rozazování peněz? V čem? Tady píše pod rouškou covidu. Takže vážení, já jsem si to vytiskl. Tady, tady, všude jsou tisky, které přijímala předchozí vláda jako kompenzace. Různé ty bonusy a podobně. A tohle to všechno jsou pozměňovací návrhy k tehdejší opozice, které ty kompenzace zvyšují, rozšířují, počet lidí, kteří na ně mají právo a prodlužují tu dobu. Opravdu tady první vidím navýšení kompenzačního bonusu z 500 na 600 korun, příklad, nebo zahrnout mezi příjemce kompenzačního bonusu i osoby či z vedlejší činností a tak dále. Je to opravdu čtyři stránky vybraných různých pozměňovacích návodů, které to naopak zvyšují, takže zvyšují ty nároky. Takže nevím, o jakém rozhazování peněz pod rouškou covidu Danuše Nerudová mluví, protože kdybychom tohle to přijali, tak je to o nějakých 100-150 miliard více. Má tím na mysli zrušení superhrubé mzdy? No tak tam jsme hlasovali my a ODS. A ODS má teďka premiéra, takže zase ne. Takže v čem vyčítá předchozí vládě zvýšení platů pro učitele, zdravotní sestry, lékaře, policisty? Fajn, tak ať to řeknou na rovinu. Protože tady mluví furt o státních úřednicích. Jo? Ale těch je v tom poměru 0,0 Tak. Takže já to fakt jako jednou chci slyšet, co konkrétně, co to je, co to roztáčelo. A teďka tady vidíte. Takže u covidu to roztáčela vláda, ale válečná inflace tady samozřejmě za někým jiným. Takže vždycky za to může v současné době někdo jiný. Buď předchozí vláda, nebo válka. To je zajímavý. Zatímco u covidu vždycky za to mohla ta vláda. Že jo? Ne covid. Ten covid byl taky, taky nový. Tak tolik jako, jako moje reakce na to. Já doufám, že se někdy dozvím, co konkrétně bylo to rozhazování peněz. Protože evidentně věci spojené s covidem to nebyly. Tak a teď mám pro vás zase dva obrázky, které jste mi poslali. První je papírové brčko, které je ovšem zabaleno v plastu. Jo, to je zase reakce na to současné šílenství, které tady zažíváme. Takže my bojujeme proti plastovým brčkům, bez vás, taky máme papírové, kdo z vás měl někdy papírový, kdo z toho pil, tak víte, že se vám to tam najednou rozpije dole, a už pak skoro pijete ten papír, jo. je to prostě jako neuvěřitelný, ale fóra je v tom, že vy to ještě zabalíte, nebo ten výrobce to zabalí do plastového obalu. Jo. Tak tomu říkám jako absurdita, ale hlavně, že se chováme ekologicky. Druhý obrázek, vždycky jsem slíbil, že tam budu mít jednu obecnou věc nebo politika konkurence a jednou sebe sama, abyste věděli, že si umím ze sebe udělat srandu. Tak tady je ten obrázek, já tam sedím na té židli, mimochodem to je z televize Barandov, a říká malý pivo a Petr Nárožní říká, to vidím, ale co si dáte? Tak vtipný, děkuju, jinak znova připomínám, že pivo nepiju, takže bych si mohl dát tak maximálně malou citronádu protože jsem abstinent, jo? ale občas, jako když jsem v té politice, tak skoro člověk má chuť se jako něčeho napít, aby to jako prožil a přežil jako ve zdraví. Čímž bych se chtěl s vámi rozloučit svým tradičním, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte samozřejmě.